Vaše minuta startuje teď. Halibut je ryba sladkovodní nebo mořská? Sladkovodní. Mořská, kterému moravskému městu se říká Hanácké Benátky? Nevím. Litovli, bývalý fotbalový reprezentant Rosický má které křestní jméno? Tomáš. Správně. Jak se označuje plodina, která se vysévá na podzim a sklízí v létě následujícího roku? Ozim. Správně. Převážně na území které dnešní země se natáčel film Vinnetou z roku 1963? Afrika. Chorvatsko. Jakou barvou byl přemalován v roce 1991 tank stojící na náměstí Kinských v Praze? Růžový. Správně. Majorita je označení pro většinu nebo většinu. Menšinu? Správně. Nápoj Cuba Libre se skládá z koly a kterého alkoholického nápoje? Správně. Mletím suchého neochuceného pečiva vzniká která surovina na S? Správně. Wolverine je jeden z hlavních superhrdinů ve které filmové sérii? Nevím. X-Men. Šluknovský výběžek se nachází ve kterém kraji? Ústecký. Správně. Kterým slovem na I se nazývá oslabení kupní síly dané měny? Inflace. Správně. Ve kterém anglickém městě stojí divadlo Globe? Londýn. Správně. Monstera je druh rostliny. Nebo žáby? Rostliny. No, ale to myslím, že přišlo bohužel až jakoby po tom limitu. Radko, kolik si myslíte, že jsme si nahráli? Já jsem to nepočítala. 30? 45 tisíc.